Není zrovna moc velký, ale větší už se snad ani nedělají. To by měla být ložnice. Zase strop. Balkonové dveře. Balkon. To je na klimatizaci. To máme na střeše, tady to máme na balkoně. Musím si dát nějaký zábrny, nebo tady vylítneme ven. Někdo. A dveře ven. Končí schody. A šup, letí se ven. Krop. Tady není světlo, takže vypneme, zapneme později. Tak. Tady je koupelna, tady se nic nevidí, ale největší místnost v celém domě. To je pracovna. To je taky garáž. Tady vchodové dveře ven. Trakarna. Osmka na záchod, takže tady bude sedět styrana smrdět tady, tak abys tam neudusil vevnitř. Tady jsou dveře do takového chlívku, který nemá ani vevnitř okýnko nic, tak se budu muset do dveří dolů udělat sem nějaký mřížky, aby to tam netuchlo vevnitř. Tak a teď už je. Tady je garáž, od který nemám klíče. Podíváme se, jestli tam je klíč. Je, člověče, jestli tam dostaneme. No, jsem v garáži. No, tady skoro nic není vidět. Tak aspoň podle toho, jak je to velký. Okno, garáž. Teď už je. Tohle to je příjezdová cesta do garáže. Garáž, schody na zahradu, zahrada a dům je taky vysoký. Tady by to chtělo nějakou pergolu nad garáž.